Napíšeš do chatu, já to okamžitě přečtu, neboj se. Já jsem tu pro tebe. No. A okamžitě to bavneš. Hned to přečte a hned to ty vole zvymutuje, no. Asi easy. No life. Vyzval si redeem, ale pozdě. Za prvé. A za druhé to asi zruším ten redeem. Ty jdeš hrát s někým, kdo ti píše na tom cviči, že jsi slepá píča, jo, aha. Dívej, tady tu mapu bych asi dal spíš, jestli nás bude méně, ne? Protože tady vypadá, že to bude na dlouho. Tady to vypadá, že se bude... Já nevím, uvidíme. ...pracovat, to se nám moc nelíbí. Abych to zakázal spolupráci. Jo, mělo by se tady spolupracovat, no. Jakoby já jsem si ještě nezvolil hrdinu, ty vole, a už je tady animace. A tě pak rám ty vody zpátky ze stále, nebuď toxic. Aside from the plague and all the dead walking among us. Jo, oh, tam bylo Among Us. Jsi mu dal time out? Jo. Jsem chtěl udělat teďka taky. User joined your channel. Ahoj. Jo. Tady zavedeme cenzuru. Jo. Nikdo si tady nebude otvírat hubu. Přesně tak. Zavoláme čínské poradce, ať nám poradí, jak na to. Takže teamwork is essential, each hero has its their own unique item and a certain way to upgrade them. Work together. And check each item goes to the right hero. Já si vezmu prísta a budu dávat damage. Tady máš tyhle ty. Tak já půjdu off tank, tank. A co vy jste? Já půjdu tanka, jo teda. Teď co mám za questy? Musím jít do Underhallu. To je skvělá hra. Jak jsi tam dostal, Osoro, ne? To je úžasná hra. Jak jsi tam dostal? Hilljumper. Jak jsi tam dostal, Osoro, ne? Nevím. A my tam přišel se zpátky. To je debil. Snad jo? Utraťte toho kripla. Utraťte ho. Já můžu, neboj. To je promakaný. Utraťte ho jak ty psi, co má na zahradě. To je zhrad, můžu udělat. No, rychlý, teda jsme našli buk, no. A třeba to schválně, třeba tam skováš a můžeš střílet, aniž by tě mohli zasáhnout. To je actually 5 head. Jo, a jak se dostanu ven, když mi to sežval půlku many? Na tím spele. Když se mi dostane znova, já tak na tom místě se to mám hodně bouk. Já můžu vlastně shield mít dokonce. Moc, já dostávám celá přes prdel. Kledou tankuji. A ty máš jíly? Aka Saurona. Když mám prýsta. Aka Saurona. Ty vole Jakub na agrova jednotky. Tady vzadu. What the fuck? Ty tam vzadu, kde ty jednotky? Jednotky ty vole. Halo? Tak dík, dík Jakube vole, dík. Kde jsi tam vzadu ty jednotky? No, Jakub vole šel sem. Aha. Šel sem a nagrovali a přišli mi dozad, že jo. I am honored. Jo. Jo, bude to rychlá hra, neboj se Loki. Já to zvládám. Kolej, že jsem ho našel Beren, ty jo. Ne, mě zabil asi. Ne, mě si stačí koukat. Doufám, že má někdo healy. Já? Asi v tom musím stát, že? Nemusíš. Je víc healu. What is your wish? I'll do my best. I am honored. Tak počkej, stůj. China mod activate, jo, přesně tak. Level sensor. Stůj ty kriple! Ale jo. More. A vidíš. Halo. Tak jo, jdem do nich. Už jsem mu to napsal. Ten to pochopí. Proč to tankuju já? Au! Dáš si jednu hru volka, klidně můžeš, no. Protože ve Warcraftech se triggerujou tyhle jednotky. Mali jste dát heroik, už by to skončilo. To by právě skončilo, no. Na lidi, co tak, tak můžeme zpátky. Zkusíme tady tuhle oblast, ne ještě. Na co to? Je to na mě! Tady tuhle oblast. A tak si zruš ten štít, ne nebo? Tak se na tebe se skupí ty jednotky a začnou tě hitovat. Ve Warcraftech?
Jako ten... Jo. Ve Warcrafty fokusují jednotky targety s ničími hápkami. Maximálně. Já, jo, no, tak to funguje nějak. A ček, jsi se odnes už ten štít a pak pobožíš rychleji. Tak ty jsem se, teďka jsem se ho zrušil. No, teďka si ho neruš. Tankuj. Teď ho mám zapojit. No, to je dobře. Tankuj. Dobrý, když budu dostávat healy, tak můžu tankovat. Čekaj, ti nebudu dávat healy, když máš čtvrtě HP. No to ne, no. A moje klasa je přímo nějaký tank, já mám dokonce taunt spell, takže... Já potřebuji nějakou manu. Nemám na to prachy. Já potřebuji nic, kromě asi poušmu. Pošlete mi peníze. Tak jo, co to jde? Jsem chudej. Ty máš? O, nice. Jsi zbytek zpátky? Zatím asi ne. Okay. Jdu na toho golema, když tak. To nepojď. Okay. Není tady ta mechanika. Nezahrajeme si nikdy v plným počtu Darkest Dungeon. Jo, to bychom taky mohli, no. Protože já si myslím, že jsme to nedávali kvůli tomu, že nás jsme nebyli full. To je trošku silní banditi. Je to můj názor, protože any to bylo healers? Strašně těžký. Bandita bojí. Ano. Tak teďka Saurona musím healovat. Tebe, já jsem byl brát hápka, protože já jsem tank. Když tak mám poťák do nejhorší situace. No. No a nemám manu, kluci. A už tady, no, tady nejsou. A už tady nic není skoro. Že mám of strength. Můžu si vzít sebou slepici? Ten mám of strength taky potřebuji Sarone, to by pak ne. No. I'll do my best. Tyve, další mana poťák si koupil. I am ready. I am honored. Je to vypadá, že jsme pleskali všechno, no. Jdem dál. Jo. Je, počkejte na mě. Jo, počkáme. I'll do my best. I am honored. Já jsem říkal, že máš rád na mezi. Když tam jich je zase, tam jich zase je. Já taky, no. Jsem... To je tady trošku moc, no. Zabijem to? Možná. Ani healers? Dobrý. Já o tom vůbec něco? Jo, něco jo. Ty vás jsi mrtvej. Zvučky, co? Juhu. Nagroval úplně všech. Já jsem se nevšim, že jako byl umírám, no. Neumíru. A Sauron už má dvojku. Umřel jsem. Proč jsi furt lolko 5v5? Tady no, tady nehrajou všichni lolko, chápeš to? Mě mají strašný poškození. A nevím kde, bo chceš najít těch dalších 10 lidí. Já to se kam pokusím dostat, ale nevím. A Sauron, ale vy máte už dvojku. Já, to je tak trapná hra pro pleby, že tam nejsou žádný životy a že se resneš vždycky. Jo, ale máme životy, what the fuck, tam máme životy. Všichni? Jo. Nebo každý? Každý má. No, tak to bych si hlídal životy na tancích hlavně. Já už to mám tři. Na těch ostatních je to jim zles. Petr už taky nějak umřel. Zabijte toho velkého, Dark Wizarda. Jo, kdyby něco, Miko, já mám taktiku na Sentinel, ze kterou dokážu vyhrát celou hru na nejtěžší obtížnost, ale bude mi to trvat hrozně dlouho. To. Je to takový zajímavý, že pojedu Ice Lancera na maximální attack speed a on každý čtvrtý hit dává mikrostun. Když prostě ti bossové budou stát na místě. Kde je Petra? Kde už jsou, že nesnou. Jo, můžeš stahovat, no, klidně Batur. Jsi. Na cestě na další hru se ponovu šitejte, okej, okay, Goldy, hajde. Jedna V1 turné, kdo vyhraje, tak dostane suba. A od koho? Jako já vám nic neříkat, já jsme tady jenom tři. Od sponzora, nebo? Nebo to budeš platit ty, jestli jo, tak klidně. Jo, uděláme turnaj o suby a tak... Jako běž pryč a to budu tankovat. A potom, co se všichni pobijou, tak bude. Ho rozdá všem suba, tím, co ji prohráli a tím, co tam přijdou, že? Jo. Nadává krv. To je strašně málo many.
A, nechci psílu. On taky hrozně málo many. Proč bereš sílu, když jsi na aklitu, Saurone? A? Saurone, prosím tě. Tak a ty životy potřebuji taky, ale. Nepotřebuješ, ty jsi aklita. Tady dole jsou golemové. Neber všechno, hnedka co vidíš, Saurone. Tady bychom fokusovali jednoho. Já fokusuju toho a to má nejmí. Jako už někdy přiznáš příjmy z toho tvýho natáčení? Jak příjmy? Jak přiznat příjmy? Jestli ti to alespoň zaplatí za hnedníctví. Jak přiznat příjmy? No, jestli to budeš danit, nebo jestli ti to zaplatí za hnedníctví. Nemusím to danit. A to nevydělávám dostatečně. A jestli vyděláváš dostatečně, aby ti to udrželo ten hnedníctví skoru? Jako YouTube nebo co? No, třeba. Jo, to jo. Fakt? Jo. Tebe ty tři reklamy vydělávají peníze, jo? Jo? Vydělávají. Máš třeba 20 dolarů měsíčně? Jo, tak no. Přibližně, no. To, já nám to stačí na píčík, ne? Jo, v pohodě. No, tak to jsem chtěl slyšet. Nevidíš, kdybys koufor zhebil koko, tak nemusí platit taky za tým pík, že? Jo. Ale kdyby se na něj koukal. Ovšem, tady nějaká úplně totální malá. A potřebuji nějaký healer. Já nám manu. No mám ještě pojď nějak ten healing wave. A to je totálně nějaká řežba, to musím nějak zachránit rychle. Ty vesničany. Oh shit, to bylo... Zostávej, jo? Já potřebuji 100 many. Jako mají docela damage, ale bohužel už umřeli skoro všichni. No ty vole, to neobráníme, to zpral. Ne, musíme jenom všechny zabít. Tě zabíjej. Já to asi zabijem, ale... Bože, další poťák. Já s tím Legion bych doplnil. Chceš manu, já mám poťák na manu. Kdo chce manu? Na piči. Jdou po mně. Kam jdete? Kam jste to šli? What the fuck? To dementi. Tauro ne, proč jsi šel tam? Já žiju zatím. Tam počkej na nás, ale nikam nechoď a nikoho nechajte. No tak jsi mrtvý. Tak jsi mrtvý. Ježišmarja, to je takovej noob. Kam to, já nechápu, proč jste šli nahoru. Tam bylo zacpáno. Nebylo. To si zdálo. A to se určitě nějak dalo. Ty měl křičet, že mám uhnout, nebo něco. Ty máš další manu, manu. Já, že on po mně šel ten bandita, jdu s tím vyšším attack speedem. Dva, ještě zabijte někoho a budu mít to. Level 2, 3. Ježišmarja, to bolí. Já nemůžu tankovat. Ne, oni mě spoutali, rychle se... Ne, no, healy, ne. Kurva, jsem měl cooldown. Ne! Oši, tam tě sundal, dobře. To je tam nebude druhá, ne? Ty dva dementi neposrali. Jo, no, report. Já se jdu koupit poťáky. Ty mlahomiko, teď jsem napsal do Google, Warcraft 3 Darkest Dungeon, a víš, co mi tady vyskočilo jako druhý? To moje video, nebo? Jo, tvoje video. Nice. Počkejte na mě. Jak to tam failíme. Mohli bychom klidně dát další, někdy Darkest, no? No, jako naposledy to bylo minulý rok, jako a dva měsíce. Jo, no, určitě tady budu dávat sluby. Jestli máte někdo s mojí, nějaký systém? S mojí retardovanou smlouvou. Přesně tak, Lucky. I'll do my best. For Lordaeron. I am honored. For Lordaeron. A to nějaký, ale co kdybychom prostě odlákali některý třeba a bojovali s kupinou? Když to asi vezmu, děkuju. Co? 76, to vypadá hodně kvalitně. Že? Že to má 76 MB. To. Darkest Dungeon. Nice. Kdo tady chybí? Ten někdo není. Dopáde to není, počkej, dání. Já už běžím. Ty odlákejte ho, pryč. Ne, pryč. Dej. Půjněte! Tady ho zasekněte mezi stromy, jak si se nedostanou další. Nice. Teďka už mám dobrý healy, hoši. Nice. 10 armor úplně všechny. Ne, to je ne, to je jenom po mně. Tak mi budu tanku. A kolik a máš, jakoby, nechte jste v inteligenci repárovi, ten nemá manu furt. No, inteligenci bych bral, no. No, repar je už... Jakub tam teď teďka něco počoroval. Nic nepotřebuje. No.
ještě chvilku takhle povede a co se udělá. Berem vždycky tak krásně umí pohledit na koulích. Jo, to umí no, je tak. Myslím, že damage, armory, všechno. Pro ne, postav se k němu. Vidíš, jaký OP heal mám? By the way, když někoho zabijete na mapě a jste úplně na druhé straně, tak za to taky dostanete exty. Jo, to je dobrý. Protože díky, že jste na mě počkali kluci, ale... To by asi vyšel někam jinam, to vypadá docela nabušeně. Tam nejdu. Jo, jo, tady je něco, no. To někam jinam. Musíme trošku poexpit. Tam to nešli páry. Půjdeme tady pracovat na pole. Tam nic není, ne? Jo. Na pole. All Chosen, díky za follow, vítej. Tady nahráme jednu novou zajímavou mapku. Pro 5 lidí. Zničme to. Ne. Jo, odlaky je. A když tady zabijem choke pointu, oni budou tady sami. Dobrá práce. Já tady pár nějak chvíli před mým roč. Já stůl, já mu dám stůl. Já jsem čím měl úplně na druhou stranu. Pojď si do mě. Vidíš, už máme asi tak 8 mapy pročištěnou. Možná 9. Jo, tak tam nejdu. Bandit faction. Za 50 many můžu sundat armor někomu. A tady máš manu repare na další. Jo, dík. Jak kladu tu spavit, to docela šikovný. Jo, ty se dokonce upgradeuje ten holipenman s tímhle. To jsem ti dal. Až jsem ti upgradenul ten základní item. To je všude dobrý. Ale já potřebuji taky ten maul. Je to zase ukrát někdo. A už je healu 4 dokonce. Zde je, to Alterac Might is coming soon. To ještě není implementovaný. Ne, vy hajzlové, já tam chci. Let me in. Let me in. Jo, tady může mít, no. Ne, kluci, počkejte na mě. To ještě neimplementovala na lokace, musíš ti počkat na datadisk. Já mám prsten. A zaplatit 30 eur za ní. Já počkám na repare, já se kubem. Já mám na kouknu. Jo. Já teď něco, já počkej. Jo, Petr to odlákal. Ten blata asi vezmu. To mi líbí. Samozřejmě něco, DPS-ko? Já nevím. Co mezi DPS-kem a tankem? Ten tank, ale ty máš další manu. Hodík. Jakou manu ti dávám, aby jsi hloval. Já mám... Bude dobrý, že já mám tu ability toho spell od Blakeheim, já jim můžu kvást spelly. A nemám na to manu, abych teďka mu ten blatová závadal to někomu. Konečně nějaký nový animáci. Pojďte na mě. Taunt? A mám taky taunt, hele. Jo, kváči, když já si dám taunt, tak mi to přidá plus 10 armorů, víš? A jo, ty máš lepší taunt, než já. Já umírám, když si dám taunt. Ty ten taunt. Zachráň mi tauntem. To je efektivnější, když to dám na chvilku, ale... Tak jo, to je... Můžu si nahoru, ne? Já jdem asi nahoru, ne? Nebo... Nahoru, tak jo. To je slabší. O, nějaký... Počkej, kapitán, opět nás, oni nás běží, oni ne. Teď... Tezora. Ty mi snížil všechno. Armory a damage. Mám dobrý spell, mám docela dobrý range. A snížím všem armory, attack speed a damage. Ne, jenom attack damage, armory, aha. A ještě to dám, ještě dá damage. Jdi dolů, ne asi. Jo, ale musíš počkat, já jsem dal teďka Petrovi manu. Aha. A on mě nevrátil tu jednu lávičku. Jo, on to spotřeboval celý, super.
To je hrozný židák. Jo no. A Petr má taky nějaký heli, to vypadá. Jo má no, on říkal, že má jenom ne, ale Petr, target. Se, jako, no má nevím, kde to má. Ne, on má target heal. Aha. A takový ten, co má ten druid, to má Petr? Já mám heal taky jenom posl. Máš vlakul kom zase. No. Vždycky streamuje, to se mi úplně zaloguje kom občas. Jo, má snížený armor jak svině. Jo, já jsem taky snížený teďka armor ještě navíc, o 4. Jupi, mana. Jo, zničme to. Tam bylo. Inteligence. Inteligence, to si ne. To chci já. Řekni mě, kde, co? Jo, ale jak si mám dát mapu do Leaforge, že já tady vůbec nevidím žádnou složku s mapama. Nemůžu najít. Máš to na C-čku? No, to vím, no. No? Ale mám tady složku Raka 3. A v tím mám nějaký retail data, boot info, a pak mám včera. Ne, na C-čku, ještě máme C-čko, tam máš dokumenty, Warcraft 3, download, tam máš mapy. No to mám v program files. No to právě, že tam to není. Není? Musíš právě, že v dokumentech na C-čku. No ale já mám jenom jeden disk, víš, to je všechno C-čko. Bacha Sauron, ne, on neumří. Dobrý. To asi heal. A to bych si taky chtěl upgradenout můj item základní. Ach, když bych jako bacha jako Benu. Nechte jen tankovat mě radši. Je Sauronem. Další mana, tě dám dopadat. Dobrý. A co ti ještě upgradeuje ten item z toho? Jo, jo, upgradeuje. Těch Lester Clarity Potionů, to ti musím dávat všechno. Jo, to bychom asi měli, no. Bacha se hodně. Tak ho můžem si nakoupit. No, tak Miko, tak poprvé jsme v životě, jsem měl pravdu. Jestli tam budou ty Lester Clarity Potiony na kupování, tak si je to. Tak si je kup. Ať si se upgradeneš ten item. Jdem nakoupit? Tak já nakoupím humanu, ne? Takže radši neprovokujete nějaké šelvy tady, co mají trošku větší staty než... Tady. Hlavně tam nasýpni. Tady je ten shop. Já už vidím, jak tě chytnu do sítě a totálně tě zrejpí. A či jdu pryč. Miko. Co? Tady byl shop. A jo, no, ale že tam je ta armáda, že jo? Tam jsou ty vytíře. Já vím. Tady je důvod, proč se tam nejde. Právě to honí Jakuba. Počkej, já bych třeba mal of strength, to tady není. Jo, počkej, to je dobrý tohle. Jo, reduce damage taken from spells. A to to hrozně upgradeuje, regenerace many a inteligence. Ty to hrozně potřebuješ. Ty to vylepšuješ. Jo. Tam napravo, ten clarity potion. Mau of strength. Kde je Jakub? Jakube? To přivez Jakub. A on skoro na to chcí. On nepřivezl všechny naštěstí. Jo, a to je dobrý, že to odlákal. Jo no, další goldy navíc. Jo, a to získáváš všechny goldy, jakože když to zabije kdokoliv? Jo, všichni dostáváme. Dobrý. Kup si vaši clarity, Lester clarity. Jo, koupím. To je broken, ty prostě kupeš pouštní a budeš být. Ne, piči, někdo to koupil. Dej to Saurone, reparovi. No, koupám. To není pro tebe Saurone, WTF? No, koupám. To je pro mě, vole. Propadá to broken. Pro mě brutálně no, ještě jednou si to koupím. Okay. A ten svitek na manu. Vám pak budu dávat. Asi koupím healing salvia, nebo... Se podívej, tyve, už mám 615 many. Jo. A ten regen taky je celkem dobrý. Vím, jaký je maximální level těch itemů, jako těch základních. Možná 10, uvidíme. Jo, možná jo. Kdo to zase koupil, ty vole? Petře.
What is your wish? How may I help you? For Lordaeron. I am honored. Foul beast. I'll do my best. I am honored. I am ready. For Lordaeron. How may I help you? I am honored. I'll do my best. For Lordaeron. Já, co potřebuje? Tak půjdeme na ten druhý shop, ne? Třeba tam má něco lepšího. Jo, jo, můžem, no. Tak jdem. Tam jsou půjde ještě bandity, ale. To nevadí, však já už mám devítku. Je odlákal, tak tam není za stolik. Já mám devítku, já už se teď tam udělím. Jsi se hodně naupgradil, no. Jsem si takzvaně na židáku. Nežebrej laky, ty vole, tady ono, to je hrozný. To je hrozný žebráci. Ty ne, jsou tak strong. For Lordaeron, I am honored. Vy mě se necháváte ten Mal of Strength. Já tě budu jenom healovat. Mal of Strength je pro mě, to mi upgradeuje item. A já ho mám na jedničce furt. For Lordaeron. Proč nepadá můj malý střed? Úplně to samý tady. Já tam potřebuji desítku. Ale máš tady další dva klady, ty poušny, to si koup. No já nemám prachy, počkej. Tak ať je koupím. Nemáš. Tak dík. Konec. Aha. Já nevím, jestli se to teďka nezabugovalo, protože jsem koupil dva naraz a možná se to upgradilo jenom z toho. Ne, podle mě jenom desítka jde maximálně. Jo. Hele, koukej, tady jsou spojenci. A to máš abilitu, no, 200 HP, to healne. Počkej, ale my jsme nepročistili ty modloky tam. Jo, no. A to snad nevadí, ne, nebo? Se ne, uvidíme. Perhaps if you will live to see the dawn. Identify yourselves. Vypadá to, že jsou to dobrodruzi. Jmenuji se Melhar, to jsem nestihnul. Mhm. Ten skipnu nějaký show. Proč jsem tak daleko? Tak co, takže jdeme zpátky? Máme z Fenderholu. Jako můžem určitě si ty modloky, ne? No, tak jo. Počkej. No? Sem si běžte. Jde. A Mal of Strength. What is your wish? Tak kde je co? Tady, kde pinguju. Tam si zajděte. No, tam je ta kovárna. Ten blacksmith a tam máš ty itemy, co potřebuješ na ty upgrady. Kde to nemá? To si upnu. A tamhle je quest? Kde? Tady nahoře. Nice. Lol, Miko, to ti musím říct, teď jsem zapal Darkest Dungeon a je tam jedna postava a víš, jak je Mordekaiser a má kvéčko, véčko a pak znovu tu véčko, tak ono to má úplně stejný spoily, úplně stejný ikonky. No jo. Lol. Tak jasný, no. I'll do my best. Někomu se nechce třeba. I'll do my best. Já zkusím ten quest jít. Glad to see you, hrdinové. Rád vás vidím. Proč sem běžím úplně zbytečně? Tady je velký problém, kdy se chystá, nějaký ostrov, na nějakém ostrově byla vila a teď je to temná škola magie a nekromancie. Teďka musíme získat klíč nebo co? Ale to je úplně na druhé straně, vole. Jo, tak podám ty monoloky, ne teďka? Tak počkej. Tak to tam dočistíme teda. Jo, však no. I'll do my best. To tak ještě není asi implementované do Dalaranu. To ta hra je teda těžká beta, okay, podle mě. Ok, tak to si musíme zahrát, ta mapa vypadá naprosto úžasně. Která? Darkest Dungeon. Fakt, ty vole, musíš to hrát na Reforge, ale je to fakt úžasný. Jaká nová verze, jo? No. Tak jsem ti říkal, pro 8 lidí. A vypadá to fakt krutě. Máš tam ty vole hudbu, hustý menu,
různý hlášky, tyjo, to je úžasný. No, tady ta želva. Já vím, tady někdo Petr nagroval už. No a pacha, želva. Ježiš, jste nagrovali. Ale docela dobrý domiš. Dáváme. To vzal tu knížku. What is your wish? I am on. Tak nechcete zabít něco ty malý? Můžem, no. Dobře, tak ne, Petře. Kdo vzal ten stružák, kdo vzal to silu? Jo. Už tam nechává to sílu. Jestli to bude za Sauron. Tyba, já už nemám manu. Máš ti dost many. No já jsem vás teďka všem dal. Jo. Jako byl ten světek, že jo. Ale ty spely moc nepoužívám. Oh. Tam máš manu. Tady. Tady taky. A tak to svem, tak. A mám třeba manu. Já nepoužívám skoro vůbec. A to je nějaká secret path? Budeme bombardovat z hora? Možná. Kam to vede? Tady bude odula. O, tady. O, Petře, běž pryč. To nás vyběhlo tady, vole, ještě. Oni nás křípli. Musíme fartit do posledního. Já mám pouštní, takže já je můžu tankovat, jo, ale musí. Naště se střílá do nich, no tak nemůžu tankovat. Tak jsem dead. Tak utíkejte. Tak utíkejte. On nás skřípnul ten velký, to jsem nečekal. Uviděl jste, jak nás skřípnul, to bylo to trošku jakože unlucky, no. Trošku, no. Jako kdyby nás neskřípnul, tak uteču v pohodě, ale takhle, ne. My nemohli nikam utíct. Ne, no. Co kdyby nestříknul? Jo, kdyby nestříknul. Kači hyper. Já, Petře, já mám taky poslední. Ale jsem to obživil někde jinde. Já mám ještě dva životy, myslím. Se snažme neumírat. Když už bytová, to je tak daleko. Tak já skočím pro pití, než jsem doběhnete. Počkej, Petře, ty jsi ještě neumřel? Nebo co? Ale na Heroic nemá žádný životy. A to se podle mě zvolí každý jakože dohromady, že jo? Ta obtížnost není podle jakože sám sobě. To je týmová obtížnost. No jo, ale že jo, to je týmová obtížnost. To je týmová obtížnost. Že bychom dali easy. Protože kdyby jsme dali heroic, tak už jsme dávno prohráli. Ale víc tuhle hru chceme dohrát prostě. For Lordaeron. A když si jednou sípl, tak máš tři, ne? For Lordaeron. To je někam jinam, tam to bylo docela ostrý. Ne, to bylo v pohodě a my se nemohli utéct. For Lordaeron. For Lordaeron. Jakože Miko, jestli mi slíbíš, že tuhle mapu půjdeme potom, tak tady udělám sestavu týmu, který by mohl fungovat, abychom... Počkej, ne, musíme naagrovat. Počkej, běžte pryč a naagrujme jenom. Pryč. A teďka tady prostě musí fightit, jinak nás skřípne asi ze zadu ten velký. No, už nás tady šel skřípnout, pak jsou to ne. Tak utíkej, Sauron. Kde jde páde? Proč tu nemáme healera? Foul beast. I'll do my best. For Lordaeron.
To pro vidíte bez mě. Tady je všechno na manu. Na manu. Epare. Měli jsme healera. Dal jsem ti magii. To bylo. To je pět do všeho. Kdo to chce? Tak mi to dej. Ty jsi už pokrát to mě síly. Co? Pokrát všechnu sílu, tak mi to dej. Máš víc životu. No a co, ale jsem na sílu, ty jsi na agilitu, ty nemáš mít životy. To mi přidává agilitu. No ale ty jsi pokrát všechnu sílu, tak mi to dej, protože ty jsi tady nevíš žít. Tak to zase jít nedá, jo? A to tam někam ještě jít? Nedá. Tam je černo. Nedá. I'll do my best. For Lordaeron. Ne, Jakub to lívnul. For Lordaeron. I'll do my best. To bude ovládat Jakuba. I'll do my best. Out with it. For my brothers. How may I serve? I am honored. For Lordaeron. To je jako blínul zas. Já to zkusím. Já jsem tank, takže bych mohl. Ale já nevím, co má za spely. Ten má tohle spel. Ten docela bolí ten hrdina, no. Já nechtěl vládat, to nejde. To dáme ve čtyřech, ne? Bude muset. O, to bude nějaký side quest dokonce. Ale manu. Ty máš manu. Ty vole. For Lordaeron. For Lordaeron. Jak to mám kam dávat? I'll do my best. I am honored. I'll do my best. Uspadla doma Wi-Fi? OK. Beren tady rozjíždí, vole, své ty. Jo. Tak už zapíná stream. I am ready. Já se něco podívám. Jenom rychle. Aby tam od nás něco nevyběhlo teďka. Kolik to, má životu? To je nekonečno. Však tam je napsané Coming Soon, to ani není implementovaný ještě ta oblast asi. To je jenom taková, že to není ještě dokončený ta hra, no. Musíš si koupit datadisk za 30 euro od EA, abys to mohl hrát. Takže to mám teďka jít. Kup si shit. Kup si shit. Koupím shit. Máš na něj? Jak stojí? Nemám. How may I serve? A teď? Jo, už jo, dík. Ty chceš peníze zpátky? Jo, já nepotřebuju, já už mám maxovaný ten itel. Jo. I'll do my best. Já vůbec. Na 10 mám. Jakoba někde necháme nebo půjde s náma? Jakubova hrdinu. Se z nimi chce běžet teda. Já taky nechci vládat. Jibejte, ty vole. To nic není, to dáme ve čtyřech, to je v pohodě. Je, to ještě není dokončený ta hra. Jak když, jo. Ale jako tři armory, 150 HP. Pojď, vejva na další úroveň. To je už tam ještě čtyřka teprve. Sauron umírá, boha. Jo, nice, díky. Další, další, dobrý.
Je někdo po mně. Tyba, tak jsem to zachránil prdel. To je další coming soon. Já jsem si na sebe možná neměl dávat to kouzlo, který jsem si na sebe dal. To unholy flensy se na sebe hodí, ale to mi kávě její životy. Musíme tady matřovat, ty pavouky jsou easy. Aha, tak nejsou o pomoc. Tak nejsou. To jsem neviděl, že tam jich tolik, no. Tak dobrý, já tak speed, no. Jo, já jsem si na sebe od těch skeletonů vzal unholy flensy, takže bylo to tak velký attack speed. Dáváme to celkem slušně. Jako ten item upgrade mutation se dává docela do síly. Ty, já jsem furt vole úplně bez money. A to máš při tom upgrade mutation item. Mám, jo. Jsi bez money. A ty spely stojí víc, když je upgradeuješ na větší level? Nebo jak to funguje? Jo, jo. Ne, počkej, ne, nestojí. A to je už. Ale jako stíhám tě healovat ještě. Jo, to je, jo, a já taky dostala vydržím už. A to když tak převezmu, kdyby to je nějaký robčank. Kopejte to. Je to zničit? To jde? Třeba tam bude nějaký secret. Nebo... Třeba naházač. Jo, je tady secret. Na chvilku převezmu. Dobré. Oh shit. Oživíš se vůbec ještě? Já už ne. Myslím, že naposledy. Tak jsem Jakuba. No, když umřeš, tak jsem Jakuba. Ale ještě se máš oživení, ne? Že myslím, že naposledy se obživím. Okej. Okay. Proto já taky už umírám pomoc. Neumíráš, kdo? Okej. Okay. A budem se stáhnout trošku. Ten teda nemá žíl. Já. Jo, vidím no, ale ten heal je lepší. Ale už můžu tankovat, já mám byl tu giant strength. Kolik síly. Já jsem takovej silák. To zmlátím. Jsi ten kladet tý potion, tam máš. A tady jinak nic není, ne? Čemu jsme sem šli? Tak pro XP a goldy asi. A pro Sauronovu smrt? Ne, já jsem dneska ten byl to v Jankstring, co mám. Plus 6 síly. To tam bylo. Aha, okej. Okay. A počkáme na Saurona, ne? Tam skoval jsem. Chceš se nakupovat tady odpad? Nejde. Nakupovat? Jo. Já nemám manu, jo? Hm. Máš 200, to je málo, no. A dobrý, jsme tady. Jo, jo, pojď. On nás vyhiloval. Dobrý, já potřebuji manu. Jo. Nějaká gula. Musíme zabít. To je side quest. To je hlavní quest. Play the all cult channelers. Můžeš si tady něco koupit? Můžeš, tak máš toho kovárnu, že jo? Tady těho, nemůžeš si tam... Počkej, to už někdo vyhrá ten malo strength, to je nějaký žip. Počkej, mám se to stakuje? Co? Ten malou strength si upgradeuje ten item můj. Jo, to upgradeuje taky. Ne. A ty potřebuješ i J-Drink, ty to máš dražší. Nemám. Můžu buď to nebo to. Tak použijte ty J-Drink, no vlastně. No. Zase J-Drink použije, J-Drink zase. To se zase Petr. A Petr ho má na větší level, tak použije J-Drink, já potřebuji ten malou taky. A nevím, já jsem tank, takže já potřebuji síly. A ty stejně budeš mrtvý za chvíli. Okay.
What is your will? Foul beast. Zajímavé lokace vešli. A teď tohle jsme ještě tady nechali, tak můžeme být zpátky. Jdeme zpátky. To nechali totiž něco. To je nějaká lepka. Jo, to je ten boss asi, co musíme zabít. Musíme zabít totiž nějakého gula. Ježiš, to je strašný ty vole, já mám v rumce 5 lidí a najednou tam mám 3. Oni úplně odchází, já si tam s nima píšu, vole, co si piknem a... Musím jít zdržovat, no. Já nezdržuju, já tam jenom píšu, co si budu pikovat. Ať se nějak dohodneme, protože tam si myslím, že nedá psát. Foul beast. To je škola karmána, no. Chraňte, to může tančit. Tak já ti dám jenom healy, no. Petr tady kropí. To nehealuju ty vole tohle. Je už ještě poušný. Dobrý, pojď. Chceš to tam tauntovat Sauron, ne? To tam má ten dispel. Chceš dát taunt Sauron, ne? Já. Já to na chvilku, tak já to přebývám. Dobrý. A nevím na jak dlouho, jo? Já už si vzpomínám, proč jsme ten Darkest Dungeon přestali hrát, on tam byl silent. Hore, s kolika lidma to hraješ? Golem je to nějaký random, ale teď jsem tam měl 5 lidí, než odešli. Jo. Ale kvality. Aha, tak nás to kiklo. Já máš kvalitu. Tak. Tak znovu. Aha, už to zrušilo ten můj heal. Ne, jak dlouho je tak ta mapa, co hráte? Nevím, šprit. Je tady spousta lokací nedostupných. Ne, kdo hodil ten dispel? To... Ale to není dispel. Karta, já jsem negativní. Ale tak půjč by to zrušil Unholy Frenzy. No protože to je negativní. A zvyšme to tak speed. No to je jedno, ale bere ti ty životy. A ten Unholy Frenzy si dáváš ty, nebo to jeden kladu? Já jim to kladu. A jo? To je hněná spell break, jo? Takže já nemám manu, jo? Okay, tak to je tak rembrejš. Počkám, až se dohealuješ asi. To já to manu. Bo to je, ještě můžem zkusit, fajdit. Já přitáhnu Jakuba. Pojď Arty, půjdeme to hrát ve dvou. Půjdeme vedle do růmky. Co? To, co, na co jsem tě pozval. User left your channel. Ocha, Sauron, neumíde. Bude ještě tě hilnout. Zpomalené od nich. Hi, Hybris. Custom Hero Legend. We can play sometime. I don't know if we will be playing it now, but... For sure we will play it. Sometime in the future. Proč ti zombici šli někam nahoru? Šli za mnou. Já snažím zachránit Jakuba, protože tato bude žrat až umřeš. Proč jsem to překryt? Proč jsi to ten kast? Protože bojím si zombík. Vyhýlujte mě někdo. On to nestih. Je to mých priestů. Vyhýluj od Jakuba. Já jsem ho vyhýloval. I'll do my best. I'll do my best. Jdeme na nich. I am honored. No, já nemám money zase. Ok, thanks. Tady máš poťák. No problem. No, pecka. Čau, hilo. Nevím, asi tě pak pošlu. A jak ty to zase nemáš? Kur, děláte s tím. A
To vyvolávají ty dvrty nebo co? Nevím, říct. Možná se tam někde spawnují. Nespawnují si tam někde, protože to furt chytí furt. Po jednom. To je to možný. A nedáváme to XP. No, to je možný, tak to musíme probojovat. Tam. Možný. Tam spawnují v té budově tam. Tam mě to XP dává. Dává? Jo, mě to Fenzeny ty to dává XP. Jo, mě taky, ale jen trošku. Tak ale hodně málo v tom případě. Na XP jim aspoň. Co si to dává? The free XP farma. Nekonečný přísun. XP farma. Zombie XP farma z Minecraftu. Tady budeme asi XP. To se to ani nedostaneme. Ne no. Takže XP to dává no. Jako musíme zničit tu budovu tam. Je se k ní chceš dostat. Nevím. Uděláš se Jakubem? Our forces are under attack. What is your wish? Jo, aha, já už to chápu, jako pasivka je, že upgradeuje itemy. Tak to je asi výhodné kupovat itemy přes Jakuba. Počkej, a to je trošku divný, ne? Ty si koupíš pouštěn za 50 a on to prodá za 100, ne počkej, to je vlastně dohromady. Tak to je v pohodě. Petře, dej mi ty itemy, co jsem si koupil. Dej mi to, ty pouštěny. Kurva, jste potřebovali formaci. Ach jo. A to je ale, asi je výhodný nakopat pouštní přes Jakuba, protože on je upgrade ne. Mě to třeba upgrade nul, improved healing. Tak za chvilku budu mít Česku. Za taky. To je, že se dá do inventáře hnedka. Jo no, zabijeme rychle. Jo, teďka hýlo 350 hitpointy, myslím 250. Tak jo, ty normální jsou lepší, to ti hýlou instantně, ti regenerační, ti to přeruší jakýkoliv damage. Ten healing salt, to healing salt ti přeruší jakýkoliv damage. Dostaneš. Ty to není do fightu. To je nějaká ulti na vaši, to je repare. Jo, že vysamaním jednotku. Mám na 20 sekund vám všem spojencům dám 50% bonus damage, 5 armoru a 15 HP regenerace za sekundu. To je dobrý na nějaké těžké fighty. To už, zabijeme ty zombíky po straně. Je prodostávám přesně pomalu. A tu chodí další. To už málo. XP farma přestává fungovat. Jo, už se spawnuje pomalu. A náš damage. A já mám emotion na tvrdo. Natrvalo? Jo. Kolik to dává? 30, ne počkej. To je trošku broken. 30 damage na sekundu. 30 damage, jo.
celkem dobrý, jo. Jako ty natantuješ všechny. Jsem ty natantuješ na sebe a... Nebylo to, bylo to má docela dosah, koukej, kam máš to sama. Jo. Dobrý. Šolí, go, zabijte ten katapult, ten dává damage. Jak svině. Toho je jeho rakovinou. A já tady můžu jenom stát a je upálen. Jo, že to funguje tak, když k ním naběhnu, tak jim to dá 30 damage a pak jim to dává 15 damage per second. Jo tak. Kolik špatný. Ano. To je nějaká Varaxa. Kolomance. Počkej, já jsem někam vlezl. Počkej, Skolomanc. Když to je hlavní škola, nekolomance je velká. Jo? Fuj. Nějaký dungeon. Jo, je to dungeon, samozřejmě to je dungeon. Aha. Ano, Manu. Dáme je, ty 100 damage. A se vyhulo se healing salvy. Jo, tak se ten vyšší regen, ty potřebuješ víc inteligence repare, jsi málo inteligentní. Jsi hloupej repare moc na to. I'll do my best. Jsem se 40 many, takže 200 many stojí ta ultimátka. No jasně no. Teď je otázka, jestli mám hodit do mirroru tebe nebo Saurona. Jakoby mám... Ne, jestli tady... bude fungovat imolace. Ono to asi nevím, jestli to bude fungovat dva, jako jestli imolace by fungovala dvakrát, tak jako zhodni mě. Počkej, ta skolomanci, to je jakože lidská škola, nebo to je jaká škola? Zase až tady se to nevyznám, ale jako není to úplně lidský. No původně to bylo lidský, ale potom to nějak stalo hlavně andecký. A to nekromanci tam učili lidi, jakože nebo? No a nekromanci je ve Warcraftu byla zakázaná, jako by spíš do té době, kdy ještě nebyly nemrtví. Se neměla používat. Je tak. A přesto i někdo používal. Jasně, a tady ta škola myslím, že vznikla až za ty něco po tom, co Altas začal dělat, víš co. Je tak. Tady, jako říkám to stručně, jo, tady to není zrovna téma, o kterém bych extra věděl. A myslím, že jsi lore master. To nejsem, vím to hodně, ale neznám všechno. Jo. Já to znám spíš tak nějak jakoby obecně. Je tak. To ano. For Lordaeron, I'll do my best. Čau, Tikcuku, hello. Už mám 15 HK podíku, nice. Ty jsi cheater, jo no, healo největší. Healo největší cheater. For Lordaeron, I am honored, I am honored. Já můžem, no. For Lordaeron, I'll do my best. Já dám asi ultimátku. Ty můžu používat spely? Silence dostal, no. Máte všichni větší regen damage a armory z mojí ultimátky. Máš tam repare ten kladety na manu. Jo, vidím. Jo, vlastně já můžu bát i negativní spely a 20 tým, na to jsem úplně zapomněl. Jdeme dál. Perhaps Saman i Underhorn lze way to unlocky, tak asi tam nezničíme. Píše to, že je zamčená a že možná v Underhorn je někdo, kdo to ví, jak to odemčít. A Underhorn je tohle? Strýc Lothar tě potřebuje. No den. Třeba tam někdo je. I speak. Díky za follow, vítej. Welcome. To je nějaký obelisk, to asi ne. Počkej, je tady vůbec někdo?
Hilo, nedal si těch followů už asi 5 na tenhle kanál? Kdo? Hilo. A pozdě, že Hilo tady dal už tak 5 followů minimálně. Jo, followů, no. Jo. Kde je to tady? Nevím. A to asi druhá strana toho, že? Tady dojedeme odsad, jo? Tady to nemáš ničit. Proč ne? Tak nechte. Nemůžu utočit stejně. Musíme porozhledno po Underholu, stejně někdo není do toho, tu bránu. Ty to nevíš, ne? Jo, někdo na hřbitově to určitě bude vidět. No, asi myslím bráně. Ale nevypadá to. Spíš nějaký čaroděj, ale... Ten čaroděj, co tam byl, neví nic. To ten paladin. Tam byl taky. A jak poznám, co to je za město, já nevím, co to je. Mimochodem, tady to je, Ando, to říkali na začátku. Tady něco je. Jo, vlastně, ještě dole jsme nebyli. To je pravda. To jsou paladini tady. Jo. For Lordaeron, I'll do my best. Nějaký obelisk, a to asi nic není. For Lordaeron, I am honored. I'll do my best. Ty naše expa a ty naše exkapáda dole končí. To byla krátká cesta dolů, no. Sauron zbořil most. Jo, no. Reportního. To ničí tam. Byl zbořenej. I'll do my best. Ale tady nikdo není, kdo by... Nebo co? What is your wish? For Lordaeron. Posledná toho bossa, ne? Asi jo. Já na nic nevidím, že by to někdo věděl. Ten High Inquisitor nic neví. Nebo nevím, jak to z něj vymlátit. A to je jako jediný, kdo tady vypadá, že něco ví ten High Inquisitor. Aha, a co to se vzal kde? A ten pavouk se někam zakopal. A už to odkopal. Ale inteligence pro repára. Nice. Proč jste mi jako byl sebrali? Nechte mi ho. Tam to nevede, tam to vede toho skohomensu a tam jsme už. No. Já jsem myslel, že to bude vidět ten High Inquisitor, ale ten výhovno. Já ví, jenom to je asi později příběhu možná. Doufám. To vypadá docela obsáhle. Jo, jenže půlka lokace je nedostupný, protože třeba tady je coming soon a tady je coming soon. Tady je dost map, to tady je ještě dost velká část mapy. No ale kdo ví, jestli to není loknutý, že jestli třeba to tam ještě není implementovaný. No neví to třeba tady tenhle ten čaroděj. Jaký čaroděj? Jeden čaroděj. A tohle není Underhole, ne? No je to nějaký Tirzer. Tak pokračujeme dál, pojď. Jo, pokračujeme, pojď. Kam doprava nebo rovně? Já nevím, tak asi doleva ne, tam jak byla ta brána, ne? Okay. Tam vplavo je ten boss, ne? Ale to bossa radši bych si nešetřil. Myslím, že bych vyplskal všechny okolo. Abych zase nějakého nenapadlo všechny nagrovat na jednou. Počkej, zkusím Saurona udělat ten medor a schválně si to rozhodnout. Vidíš tu armádu? Počkej Saurone. Ježiš, tam bych já Kde? Tady je Petr. Já zkusím je nagrovat. Tak běž. Počkej, já zkusím je nagrovat, jenom trošku. O, počkej. Ne, ne, nepáde, ty jsi nagroval všechny. Posral jsi. Tak zdraj. Posral jsem nagroval půlku, ty jsi nagroval všechny. Ty mi to. Do úzkýho prostoru a nemlátit. Do showpointu. Jo, dobré. Dobře, zabijeme proto všechny. Proto jsem je nagroval všechny. Pojďte. Dám ultimátku a dám ještě tenhle spell a zabijem. Pacha, odchází nás ze zadu. A to jsou zombici, je to trapný. Jo, oni nejsou tak silní, jak jsem si myslel. Když mi se slabí. Niko, ty vole. Já jsem nevěděl, že ty jsi takový trapný. Ty bylo hodně. Musíme docela na expery, možná taky. A u Sovětu víme, že hodně znamená vítězství. Aha. Jo. Ale toho zapisat. Jo, ne, to je ten hlavní. Ale tady něco. Ty jsou ještě. Jo. Životy. Mezi ně, ať pálím všechny. Tak bohužel to nefunguje.
Nejen zmátit. Tam ne! Petře! Ty jsi nagroval všechny. Ty jsi to jde všechno po mně. A dobrý, máme docela silné spely už. A oni naši ještě ze zadu. Nevím, koho mám healovat. Ta healu sám. A já taky mám ještě healy, no. Děkuju. Jo, nice. Je uspálej! Já teda tady budu healovat. Sám sebe musím healovat ještě. Jo, no, pustně k tomu, já je upálem. Jo, ty potřebuju. Hele, mám ho strength. Nice. Konečně další item. Zígora to asi nic, ne? Tam byl jenom ten Mankolita. Co tady tu bránu? Jo, můžem. A, ne, a podle mě jsme ji mohli zničit, třeba by... No, to jsou nějaký kuhy, co když si každý vyleze na ten jedenku? Jo, můžem zkusit, no. Ty budeš nahoru. Počkej, ale tady nahoře. Já to nedám sám. Ne, tady třetí. Na těch zigulatech je každý nějaký kouže. No ale ještě, ale já to nedám sám. Máme vpravo ještě třetí totiž. Není u toho čaroděje, jak je úplně napravo? Jak jste k němu předtím měl jít? Jakého myslíš čaroděje napravo? To je ten High Inquisitor, jak nám dal ten quest, ten nic nedělá. A to je ten, tohle není Underhole, to je tenhle. Jiného čaroděje nevím teda. Který to byl? Vám sílu. Kultisti. Hle. Jako. Co? Tu sílu. Jo, dobrý, vezmu. Někdo běžte na tam ještě třetí kloužek. Jo, já jsem na tom jednom. Jdeme toho bose, nebo jak? Ne, teď zkusíme ty tři kruhy. Pode, třeba to na nic neudělá. A jo, a pak půjdeme na to bose, no. Jo, dobrý, já jsem tam prostě. Asi to nic nedělá, no. Asi nic. Jenom čarová lidi, jako lidi. Po to podezřeli, to jsem to zkusil. Jo. Jdem přes most? Ne, tady na to bose. To je, myslím, sidequest. Že to bych dokončil jako první. Ty jsi to vzal s kvatkou. Tady ještě něco vypadá, že... Ano, tady ještě další. Ty tři musíme zabít. Ty kultisty. To je nic. Ty bude. O, tady je ten velký ghoul, co musíme zabít. Má malý damage. Ale sám mlátí, jakoby. Ale my ho taky mlátíme. Máš tam Jade Ring někdo. Ty ho vzal. To je jak to můžeš vzít. To je ten kositem. Musíš to jí vrátit tomu velkýmu. Je to vypadá jako nějaká jenom to offline. No to, to musíš vrátit tomu quest no, tomu arcimákovi v tom Krzendu nebo kde to je. Já tam běžím. Tak tam běžíš? No, jdem tam. Nebo stačí asi Sauron. Hej, porci! Ne, stačí na Saurona, ne? Nebo to dáme bez něj asi. Jsou docela slabý, to asi nemáte. Jo, okej. Okay. Tam běžím taky. A kurva. Počkej, nedal ti ten klíč do toho dungeonu? Jo, dal mi to. A? Ale to není Underhole, ne? Já nevím. Ty healy si tam, Miko. Jo, já na to nejde kliknout, dobrý. Klíč mi dal. Tak jdeme do toho dungeonu. Jo. Nechám z jednoho místa na druhý. Strýc Lothar tě potřebuje.
Metai Games, díky za follow. Vítej. Nahrajeme velice zajímavou mapku. A Warcraftech. Je to nějak v příběhu někde okolo toho, když Arthas nějak ničil Lordaeron. Ale nevím kdy přesně. To bych zase netvrdil, říkám, že ten Skullbat byl vzniknut. Ale tam na té stránce, kde jsem to stáhl, tak tam psal autor, že to je nějak okolo toho příběhu. Ale že to není jakoby tyhle ty hrdinové, že tohle není jakoby ten příběh Warcraftu, to je jenom nějaký jeho vymyšlený. Když vezmeš Vovko, tak v podstatě jo. No. Těch kultů by mělo být 7, jak moje strali jedno, tak mám tam 122 a já myslel jsem tam toho, jak jste ukazovali na, ať mi tam nebyl. Jo, ty kultisty máme zabít, no. Kultisty máme porazit. Když chcete nějaký itemy, tak jako pět ve městě, jo, tak se můžete od něj koupit. To je tak dlouhý, že já mám rád dohle mapy. Já Warcraft 3 nehrál, jo, Warcraft 3 je super hra. Vy nemůžeš se přidat k nám, jestli máš Origo. Ale kde chodíte? Jo, dobrý, už jenom tady páre. A počkáme na Jakuba? No však jo, Petr si vybral i temi. Já mám 600 goldů, nechce někdo. A ty goldy nepotřebuji moc. Tady když tak najdeš jenom Warcraft 3 na tomhle kanále, takže si budeš mít někdy chuť se námi pobavit o Warcraftu, tak můžeš. Víme všechno, známe všechno. O Reforgy. O Warcraftu. Já už jdeme je zabít. Mně už jsem moc silný. Čau kozohlavé, díky za 15 měsíců. Díky moc, ležím si toho. Vítej zpátky. Tak dlouho. Momentálně hrajem nějakou... něco jako RPG, lineární takové trochu. Plníme questy, zabijeme mobky. Pěti. Akorát jsme už ve čtyřech, protože jako to nějak líhnul. A to nevadí, my jsme už dostali na fidění. No já za něj hraju. Jo, oh, jo. Vypadá to zvládá za dva. Za dva Kristy. Jo. A bacha. Já na multinátku, tady jich nějak hodně. Taky dám multinátku. Já Warcraft 3 hraju od 12 let, takže 16 let. To je tak dlouho už, jo. Třeba to taky nějak tak, no. Jo. Já hraju tak od 9 asi. Začal jsem dvojkama. O, tak to... Dvojky jsem hrál ve 4 nebo ve 3 už. Po prvních letech. To jsem mám nějaký item, který bude asi na kvůli. Dvojky jsem hrál, dvojky Warcraft 2 byla moje jedna z prvních, z prvních her. Vlastně možná i první, když nepočítám takové hry, jako třeba to, jako nějaké různé kraviny pro děti. Tak Warcraft 2 byla moje první pořádná hra, asi ve 4 letech. Já jsem hrál Heroes ještě. Já to ne. Já hrál Warcraft 2 a Dooma, starýho. A Duke Nukem. Hral Dooma. 93. nebo kde to vyšlo? 93 no, nebo 92 nebo tak nějakou. A pak hnedka další rok vyšla dvojka, to jsem taky hrál. Ale teda tak starý nejsem jo, jenomže jsem to hrál v mládí. A pak Starcrafty jsme hráli v 92. Jako já jsem neměl moc výkonný počítač, takže jsem hrál nějaké Doomy a Warcrafty, dvojky. To byl ještě snad 98 na ty Windowse. Jo, jsem měl taky, a i Chapin Pars dvojky. To mi tačka dala nějaký starý počítač, co už neměl, co už nepotřeboval, tak mi ho dala. Ty Windows 98 a jsem tam hrál nějaké staré hry. A Age dvojky zahrál? Age of Empires, nebo? Mhm. A já jsem hrál jenom jedničky. A dvojky. A ještě ten Red Alert, Commander Conquer. Úplně old school jsem hrál ty hry, no. A to přitom ani nebyly to. Jakože aktuální, já jsem prostě nejsem tak starý, já jsem prostě hrál jenom starý hry už v té době. Protože jsem měl slabý počítač v té době. Taky to je jeden z důvodů. Warcraft 2 jsem hrál na PS1.
To šlo? Jo, šlo. Jak může hrát strategii na konzolích? Šly i Command & Conquer jedničky, šly na konzole, na PC. Jak to tam hraješ, to nejde, ne? Ale bylo to hodně těžké. No, se nedivím. To konzole nikdy neměl. Jmenuji PC Master Race, no. Tam neuhrál. Taky zapínám mu ty, no možná. Miko, umíráš. Umírám. To je tvůj klon umírá. Jo, aha. Ona se dostala větší poškození. Dává vůbec damage ten klon? Já myslím, že ne, že je spíš jenom na tanka. Asi jo. Ale to nevadí, že jo, tak oni ho se naagrovali a my jsme tady dorážili. Asi no. Jo, dej poušny Jakubovi. A to je nějaká páka. Dále je, on se mu to upgradujou. Značil jsem nějakou páku. Tauro ne. Dej ty poušny Jakubovi. A to je nějaký boss. Oni jsou pak lepší. My jsme docela feednutý. A dáváme s klidem. Většina her je takhle nadizajnovaná, že na začátku je to totálně hard, ale pak to... A když se nafidíš, tak to dáváš. Aha, kde jsou agility a vampiric aura. No vidíš, tak se dočkal. Co to máš za item zase? Proč se udobná všechny item? Jdu na agility a life steal. Třeba tady bude ještě jeden boss. A dáváš to všem aspoň, tak si to nech. Jako to vampiric aura. No. Já ji hrozně potřebuju. A tě mám tu inteligenci. Tam ne, ty však, ty si ty nemáš. Tauron. Je, no. To na ně nefunguje? Nefunguje, no. Ta vampiric aura funguje na mě, to je nice. To vlastně nezničíme. To je na páku asi. Já vím. Nevím, proč to střílíte. Tady. Oh. Tak nazdar, vy se máme jednotky. Jak jsi vygumoval. Oni samolivě hodně zabijte ty nekromancery. Jako vacha, jako umírá. Ne! Ten nezvá nekontroloval. Ne, kontroloval. A jsi ho všiml pozdě. Nějaký. Už jo. Bude zabít ty nekromancery. Ať jsme samo neho, zabít ty nekromancery. Já, zabijím. Ježí. Ale to se dobrý taky v plošňách. Máš manu. Máš spoustu many, vypadá. Když tak. Další mana. A co už není serem. Na Jakuba? Jo. Okay. Tak já nevím, jestli třeba dával dobrý healy, nebo ty poušny hlavně tě upgradeoval. Ty poušny, no. Nějaký, já mám nějakou klep na rituál, to mě zajímavé. To bude. Na doktora ve školce s holkama si hrál? Bohužel. A měl vešky, tak ho poslala domů. Jo. No, ty pičo. Au. Vypadá docela silně. Jako reálně jsem neviděl moc ti, které si hrají na doktora. Který z vás kriplu toho Jakuba zase zabijí? To? Já jsem ho neovládal. Ne, někdo ho někam poslal. Ne. Někdo někam poslal, já tady ne. To nebylo chytrý duši. Byl asi Petr. Kdo to byl? Bez tak to byl Petr, protože já ne. Oni by se měl kam ho kdo poslal, že umřel. Taká. To je trošku silnější to. Pak nechci umřít, že umřu na to, valo.
A někdo, a bohužel nám někdo zabil Petra, takže nevím. Ne, jako to. Páre, bacha. Já vím. Tak ty neblokujte! To, že většina odešla. Jo, jo, odešli no. Kdo tady chvilku zůstal, ne? Tak jako minimálně bych potřeboval plnit manu. Nepřipomínejte mi, že... Nebo úspěšné dny dnes... Co? Nebo úspěšné dny dnes už mě tolik nestojí? Co? Jo, já jsem přesně tak. Všechny hry kopíruji každou jinou a všechny podobné hry jsou vlastně ripovy jiných her. Žádná hra vlastně nemůže být to. Nemůže existovat, prostě jenom jedna správná, ostatní jsou ripovy, přesně tak, Songu. Máš naprosto pravdu. Všechno je ripov. What is your wish? How may I serve? For Lordaeron. I'll do my best. For Lordaeron. I'll do my best. I am honored. I am honored. For Lordaeron. I'll do my best. I am honored. For Lordaeron. Čekám na něco nebo domnu nich. Já teďka nevím. For Lordaeron. Já to přinesu poťáky. OK. A hlavně ho zase nezabij někde. A já jsem ho nezabil. Já nevím, kdo ho tam poslal. A taky ne. A já to nebyl. Já ho nevolal nám vůbec, takže. Tak to byl Petr. Nějaký debil ho poslal stát? Bych ho reportnul. Jsem ho poslali, že jo? Jo, asi no. Já ho neovládám. Doufám, že nebo nemá co této cestě. No. Když tak ho pošli zpátky a... A jaká krysa tady? Taky díváme, jaká kamada je radši. Že tam třeba někdo nespawnul. Jo, tady je to dobrý. A já bych měl kam ho poslal, to poslal je fakt tady nahoru, jo? Nechápu. Zabijem ho. Na to. Počkej, ale je tady zase brána, kde máme jít? Ah, málo strength, nice. Další upgrade. Počkej, to je nějaká boss. Oh. Pé! Let me in! Ježi, já to tak zavřelo. A rajde samona. Jdeme na něj, ne? Jdeme na něj, on má 15 000 HPek. Trošku balouka, ne? Já nejde psal, on nemá moc damage, on má jenom hodně HPek. Mě nejde používat spely? O, oh, bacha, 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 bacha. Tady, tady. To se vám nic nedělá. Bacha, nestuj to, nestuj to. Aaaa! On to střílí jenom v určitých těch, že jo, místech. What the fuck? On kástí něco příjemného. Hlavně musíš hrát sebe, no. A ideálně Jakuba, no. To je nějaký si duch ještě. Vole, to nedává takhle taky damage. Já nemohl nakliknout. Pachá Petře, what the fuck. Vole, mám, že budeš mít dost many, abys to uhealoval.
To je trošku insane, ty jeho spely. Kdo umřel? Petr. Debil. Co no? Já nevím, proč běžel na druhou stranu. Už by toho mohl nechat, ale. Mohl. Ty duchy. Kde je Petra? Oživí se tady nebo? Ne. Jako Petr měl velký damage. No, právě. Ale se doma taky. Petře, počkám hlavně. Ty nahoře budou určitě vpravo. Ty kontroluj Jakoba. Ne, jak to střílí, vole. Střílí v nějakých úplně divných intervalech. Já jsem docela dobrý tank, takže mi to moc nedělá, ale... Je naštěstí taky moc ne. Když měl být prdel. Tak, konečně. A ty hajzle. Fucking Tornash. Jenže jsem mu damage armory a to. No, armory a damage hodně. Tam ho snížil. Já mi strašně legionát z tý hápač. Moje piči. Ne. Já taky. To pár hlavně neumí, nej? Já jsem ti večer HP regen, ty páre. Dík. Dobrý, mám vás. Pacha na ty duchy hlavně, ty budou asi bolet, podle mě. To tak strašný. Jo, tak to strašný bylo. No, a ten jako po šepere mám mrtvý, že? Jo, už jo. Ne, bacha, sorry. Ty budeš taky perma mrtvý za chvíli asi. Tyba, já budu jenom healovat. Jo, healuj. A mě healuj, rychle. Jo, dobrý, mám. Rychle, healuj. Dobrý. Dobrý, pojď. Ty mrtvý skoro. Dobrý. On no, fakt umřel. Ježišmarja. Já s tím nemohu nic ale dělat. Ach jo. Tohle nebyla moje chyba. Je hajzlu. Tak musíme bez Saurona, no. Počkej, ale není tady ještě něco? Jak je ta brána? Nevím, zkusíme jít tohle bránou. Počkej, vole, proč jsi nevzal ten item? Počkej, item. Ty jde obrůken jako prasa. To z něj spadlo totiž. For Lord Oron, I am honored. I'll do my best. No, to je Necromancer Warlock. Je tady někdo Necromancer nebo Warlock? Ne, Priest. No tak to jsme asi, to je asi govnutý ze mnám. Eh? Jakub už je tu hej, taky úplně? Jo. Někdo ho zabil. Předtím, takže už nemá životy. Bez tak to bylo, Petra. Ale to bylo tak strašně tak jako na těsnovku. A já jsem s tím nemohl nic udělat teďka, jsem umřel. Já jsem hýl vyplýtval a... Ty jsi umřel úplně, když už byl mrtvej. Já jsem o mě zabil na ten poslední hit. Právě no. To měl. Kam běží Petr? Měl si utíkat, když jsi měl tak málo. Musíme to dát ve třech teďka no. Jestli už náhodou to není všechno. Není, ještě máme quest. Zabít 7 kultistů máme 5 a ještě Enter the City and Slay Arthas. Tak nevím, jestli zapijem Arthas ve třech, ale... Ne, no. Tam to asi nikam nevede. Asi ne. Jdeme zpátky. Tam teďka máte jít? Zpátky. No, tam, ještě zabijí ty kultisty. Jo, tam ještě no. To asi jediný. To mi naslal tady. A tady ještě co si je. To je kousíček. A zrovna ty jsi umřel, ty jsi nebyl vůbec slabý. Posral jsi. A ještě k tomu jsi nedropnul ten item. Navíc jako, no. Jako teďka, jako... Uznávám, s tím jsem uměl zbytečně, ale teďka jsem neumřel, jako schválně. Já už neměl heal, já ani lepé, on neměl heal. Tyhle, já už jsem přemanovaný teďka. Jo. Ty máš dobře many. Jako mám o tom pochyby, jestli teda mě ve třech, no. Nevím, no. Já jsem hrozně zkušený. Jo, tak dík, vy seš. Ten poslední útok. Tady máš J-Train, toto. For Lord Oron, I am honored. How may I serve?
Jako třeba to nějak využiješ. Jo, nevím, já nevím, já mám spět nic nepotřebuji už. A já s tím mám stejně už nic co dělat. Pravda. Tady to prodám a koupím si poušní asi. To teďka budete mít ten damage ve třech, ale. A budem, no. To je tenhle secret. Ale už nic není. Já myslím, že jsem si neměl posypat jídlo Carolina Reaper papričkou. Teď mě palí pusa. Co to je Carolina Reaper? To je docela dobrá. To je nějaká paprička Carolina Reaper? Mhm. Reaper of Souls. To ti natrhne prdel. Je to něco horšího než je jalapeños. Myslím 400 nebo tak nějak to má. Jalapeños má myslím něco kolem 200 nebo tak nějak. Čekáš na to kladivo? No byla tam páka u té brány, do které jsi mlátil, nebyla, ne? To není páka. Právě. Čekáš na to kladivo nebo co? Jo, tahle páka, ta tam byla, jenže ta, to jsem zmačil a to nic neudělal. To už byla zmačnutá. Ne, nečekám. Já jsem chtěl poušení, ale ty nejsou. Víš na Petra, ne? Kde je ten Petr? Ten jde. Nevím, běžel někam si pro manu. Jsi tam nějaký ohníček nahoře tady. Tam bych ještě zkusil zajít. Třetí nejpálejší paprička. Aha. Karolína na klíčence. Ale jestli byla uslyšená, tak to mělo menší ty. Menší hodnoty. Asi jo, no. Ale agilita. Škoda, že už nemáme Jakuba. Nice, Petře, dokázal jsi to. Ty to nemá kdo krást. Ale my jsme skoro na konci podle mě, už máme zabít jenom dva akolity a zabít Arthase. Já nevím, proč to ani neklikám. Co? No, oni se nagrovali na tuto výkopy. Jo, to je dobrý, když se tak udělají. Cult of the Damned. Do my best. I am honored. Foul beast. I am honored. For Lordaeron. I'll do my best. I'll do my best. I am honored. For Lordaeron. I'll do my best. Já to měl bys pohodně. Tak já tě budu jenom healovat. Jo. Nebudu utočit. A bacha, to bude hnus. Já vím. Na tam tu na sebe, ale nemám, musíš tady chápet. Protože tady to nevydržím. To zabít ty nekromancery vzadu. Kde je? Ty musím healovat, ale. To mě ještě poufnul, už nemám. No, no Petře, musíš snipovat ty rančetka. To nejhorší. No, já už nemám healy. Nemáš ten heal velký? Okay? Mám na cooldownu. A Petr je ode mě hrozně daleko. Jo. Jako vytankoval jste tady teďka docela dost. Jo. No bohužel chybí nám ten damage no. Jediný damage to má Petr. Dva, došla mi do smara. Dva posledu. What is your wish?
Nekla mám teda sundat. Kdyby to nekromancera. Dělejte! No prostě do ní střílej, máš prýzika taky. Ať nesamonujou ty jednotky furt. Zvonu tě. Už uteču. To je po mě dehnut. A tam jdu na sebe. A to už je po mě. A jo. Vidíš, heal další. A budu, já se sobě dělám takový tanka. Nikdo nezabije. Kdyby se to vidělo taky, no. Jakoby... To dáme ne, tady ty. Počkej, až budu mít aspoň 300 money. Jo. Už mám 200. Podle testu, které provedli studenti Karolínské nějaké univerzity, může se na skolivé stupnici dosáhnout až 2,2 milionů stupňů palivosti. Odsunula rekord blanku palivosti po pryčku Trinidad. Zajímavé. Jako ten Karolina nebo Jalapeno, nebo která paprička je teďka nejvíc. No to moc nevím. To moc nevyznám. Jakoby já jsem měl nejvíc, co jsem kdy měl, tak byly 2 miliony. Já jsem ani neměl takovou snad. Ale ono se to dá sníst. Ten zabitý Arta se sníst tak jednoduše, jo, tady. Simple task, straight forward. Zabijí Arta se ne, lol. Tak pimpry. Já tamtnu. Když ho tamtnu a on castí ten spell, tak mu to zruší, ne ten cast. Ufám. No, ne, ospoň nám Petra. Petra je naš největší damage. Nice. Bálo strange. Ah, nice. Tak pojď jedna ve jedna. Tupí inteligence. Splnili quest, jo. Jo, už máme jednou zabít Dartase, už jsme skoro na konci. Encounter started. Kurva. Rip. Jsme v piči. Ale taky ne. Ne, tak stůjte na místě, dohylujte si. Ano. Už jde na nás. Pa kurva, zrej. Tam do něj. Petře, ty vole. Petře, kam to střílíš? Petře, to f? Haló. Do čeho to sakra střílíš? Petře, to takový hnus a prostě bude střílet do brány. Petře je trochu slabý. Trošku. Jo. A já to jakoby nemůžu tankovat úplně takového masochistu. Ano. To je trošku moc na mě. Co by se hodil vole do rýpě? No, ukajtovat. No asi jo. Chce střílej, ale kajtuj. I'll do my best. For Lordaeron. I am honored. I'll do my best. Kaj ty to Petře. Oh, si to je to půjč. Vednul jsem to. To je půjč z doty, ty. Aha, já umírám. Ne, já fakt umírám. Počkejte na mě. I am honored. I'll do my best. For Lordaeron. I'll do my best. For Lordaeron. I am honored. Foul beast. Ty muni.
Dělej, dělej. Ukajti mě. A teď se musíš kajtit. On neví, co to je. Nebo má trochu pomalý reakce, Petr. Doč. I dodge everything. Oh, zdravím. Petr, já jste nehraje, lolko. Nehraje, no. Já mám vlastně tohle. A to nic nedělá. Ani do tu nehraješ, no. Já se nehraješ takový hry, no. Au. Ujete, ať ti to vysvětlím, Petře. Tak asi, no ale máš 2 životy. Ty vole, Niko! A já nemůžu ho... Ano, tady on odešel, zůstaň tady, Lepáre, zůstaň tady. Ať ti to vysvětlím. Kajtování je, že ty střílíš, ty snažíš utíkat, prostě klikáš na mapu a střílíš tak, aby se ti nebyl ten cooldown a bys jak ataku. Ty prostě utíkáš takhle. A pak klikneš, když si myslíš, že máš nebyt ty cooldown basic attacku a pak zase utíkáš dál rychle. Prostě jenom vystřelíš a hnedka utíkáš. Vystřelíš a utíkáš. Prostě vystřelíš a utíkáš. Je hnedka, okamžitě. Ty musíš hnedka klikat. Pojď ty sráči. Ty nemáš manu furt. Drhej. Drhej. I'll do my best. For Lordaeron. Jak může být rychlejší? Drhej rychlej. Au. Já tě na chvíli zastavím. Počkej, on Petr chcípl úplně. Nechcípl, má 2 životy. Běž, rychle, běž. Běž. Kolik máš ty životů? Drhej. Kolik máš životů? 900, drhej, dělej. Ale ne, jako životů. 2500 maximum. Ale ne! 900 ti říkám! Jsi debil? Říkám 900. Ale lives, jako životů. Do? Životů. Já se z té posledu, měli jsme 5 životů. Nevím, asi jeden, nebo 0 možná. No, tak to jsem chtěl vědět. Nevím, teď to, co ti to zajímá, to je úplně jedno. Prostě já tě bych chcípnul, já mám ještě 4. Aha. Ale já nevím, jestli můžu ještě chcípnout, jsem chcípnul hodněkrát. Ale co to je za range? Jo. Takže by se mi doplnila mana, víš? No ale, já nevím, jestli to oběhám, já nevím, jestli můžu chcípnout, já nevím, kolik mám životu. Ok, běž na druhou stranu. Ne, běž na druhou stranu, ať se ti doplní mana. Jo, běžím. Musím, budeme ho takhle... To byl cheat? Petr, už to skoro je. A, koko to je. Aby já tě nepřitáhl. Nikdy nebude tvoje. Petře, zkusit k tomu, třeba tě to portne. Přesně ne, no. Jo, no. On má 2 HP za sekundu. To je málo. Na piči. Jo, pojď k Petrovi, to je pravda. Jo, běžím tam. Teď 200 HP mu sebereš na 4 běžika, taky 3. To je hovno. Já použiju ultimátku, ať tam máme větší healy. Ano. Ripperino. Jako já ti pak budu moc healovat, Niko. Hm? Když to uběháš teďka. I'll do my best. Ty máš healy, viď už. Ale on ti tam jde, Petře, ale tam jde, on ti tam jde. Petře. Ty, já jdi do něj. Ty vole, jsi zabijá. Ale Petře, musíš jít od něj. Ty vole. Proč jsi to jít tak blízko, ty jsi ranged. Ty vole, to je rý. Ježíš, to je amatér. Bože můj. Ty jsi ranged a stojíš na milý range skoro. O mi bože. To hrozní amatéři. No já mám ještě 3 životy. No. Tohle jsem hrál, to je easy, stejně lepší je zombie rising než toto. Jako docela easy to je, ale jakoby...
Už běžím. Musíš znát úplně základní mechaniky, no, hry. Ty dohýluju. Ale já tě tam budu stát, abys ho viděl, chápeš to? Já tě tam budu stát a ty hodně budeš, že tam bude po tobě. Jo, Miko, já ti tam sklapnu klona. Hnedka u brány. No. Kam zase jde ten debil? Nevím, kdo? Já se z něj posadu, ty vole. On běží úplně někam jinam. Já upgradenu item. Chceš mě rovnou koupit maul? Asi ne, že? Pojď se, Niko, v bráně. Já tě uhyluju. Nejdu, já to bojím, že tam je půjč. Pojď. On je tam. Jo, je tam, no. Říkám, jsem nechtěl jít. Tak to poběhni a pojď ke mně. Musí tady něco střílet. A Petr snad dojde. Takže on já dobrý. Jelej, hivuj. Kdy? Já jdu něj, ať jde nebo mě. Pojďte, Niko. Jo, ale on jde po mně. To nevadí, já chci healnu zase. Jo, ale... Já tady vyčeruju toho klona, pojď. Hlavně Petře, nestojte zdi, jo. A běž pryč. Ne, já nemůžu klikat. Mě to nešlo klikat nahoru. Pojď, buď tady. Já tě uhnu. Dobře. Zapnu ultinu aj. Teď už to bude v pohodě. Byla to Finocen, co to je? Hlavně ať se Petr nepřiblíží na rad. Jak ses tam dostal? To bylo mi tam přitáh. Kreten. Lol. Vyhli tě. A jdu do prdela. Takový hook, ty vole, to je blitzcrank OTP. Ty vole, hajzel jeden. Jsme dohráli, lol. Tak to jsem fakt nežral, ty vole. On mě hookne přes bránu. Jo, no. To je alfa verze, my jsme to už dohráli. Hej, to si vem, hele. Ty boty. Co? Ale proč jsme to už stejně dohráli? To nevadí, ale to. Jo. Jo, to je dobrý. Musíme ještě se nahoře. Dobré coming soon určitě. Jo, asi jo. A jako dobrá mapka. Jo, tam nic není, tak jo. A ještě tady tam hodně nedodělaných, no. Ještě tady doleva. A tady ještě něco, no. A ještě doprava se rájt. Zkusíme vyplskat ty šetany. Jo, já to. A to mám automaticky follow, protože jsem si to stáhl, takže... Až bude nějaká nová verze, tak to... To hnedka uvidím. Tyve, to jsou healy. To... Lucky už je tady flamey v chatu zase, Petra. Jo, tak. já jsem to musel vyprnout. Zombie na jazyk si taky klidně opak můžem dát bagetko. Někdy, já to jsem nehrál asi. Ale klidně bych si to pak dal. Jdu příště. A ta mapa mě bavila. Právě na začátku nějak musu jsme umírali. A teďka už víme, co dělá, takže. To je pravda. To já furt nějak umírám. A to tě furt healuju. Mám 3000 HP skoro. Uvidím, co tady ještě bude schovaný za secret. Ale napsalo to, že jsme dohráli tu mapu. Ty kultisti, ne? By tady někde měl být.
Ne, to jsme zničili, my jsme právě teďka máme zabít Arthase jenom. Podívejme, jestli to bude nějaký Arthas. A jo, jako ještě tady hodně mobek. Ještě hodně mobáčků. Sorry Mikola, tohle je extrém. Ne, tak to nehraje, že jo, takový mapy. Asi, nebo něco. Asi nehraje Petr takové mapy jako RPG a podobně. Bo Hero Defense. Prostě se hodněma. Troly? Můžem na troly, no, klidně. A nebo Darkest Dungeon, no. Tak asi konec, ne? Tak zkusíme vyplaskat ještě ty mapky. Nechal pustit má lagy for brawlem. A nevím, jestli furt nějak klemíte navzájem. S tebou. Jo, s tebou. Ty hrozný flameři tady. Ne, já nevím, co jsem udělal. Petr mu ukradl autíčko ve školce a Laky je teď naštvaný, tak... A do patičku. Jo, patičku. Tak mu Petr rozbíl bábovičku za to. Hele, tam je málo strength, to jsem neviděl, počkej, uhni. To mám upgrade. Kudy. Teď je na tamtu, na sebe. Ten zombie se tam vzal kde vzadu? Nevím. Ale já umírám. No heals. Kudy. Teď je pink. To je dobrý pink. Ještě spalování nějaké. Ty vole. Se spawnujou ti zombíci nebo co? To bolí. Já nemám žádný, ale životy. To není se mě asi. Já to viděl, ale. On nejde jít. Modloci. Jo no. Musíš mě dílovat. Do nich. I'll do my best. Foul beast. Já nic asi není, nebo? Ne. Žádný secret. A ještě máme tu pravou stranu na proskoumání. No, tak asi. Pojď. I am honored. For Lordaeron. Tak ty se toho nebojíš. Hm. Ty mě zmlátí. A ty zůstal silence. Hm, to je v píči. Já jsem v píči, no. Petr je v píči. Ty hele, Petr má teď. Jsem dostal stun. Hm, no Alex. Tak asi on, konec, no. Ne, Petr se ještě živí jednou, ne? Já naposled. Au. A jo, živil. Ještě vyprdala. Tu já jsem za něj dostal goldy. Ty se zvládneme tady vyfajtí, když to tady sami. Nevím. Ale dávají nějak stuny, zabij ty rychle, ty revenanty, ty dávají stuny. I am honored. I'll do my best.
I'll do my best. I am honored. For Lordaeron. Jak jsi zvedl mi šel pryč? No a jsem měl 20 HP, vole. Jsi skoro zabili, ty musíš healovat. Ale potion of healing. Já bych to už je mrtvý úplně, ne? Není, kdy to je, teďka. Ne, ne, není to nějaká fontána života nebo něco? Asi ne. Tak ne, no. Tam přijít poťáky. Super. Dobře, že jsi to vzal ty hnipe. Takže mě healuje. To je dobrý. Nechcem, že jsme to nedohráli od toho, protože jsme to livovali. Nechci vidět, co tady ještě je. Že taky zvýším regen. Jo no, heal. Další heal. Jestli se náčně nedostanem. To je asi konec. Ještě doprava tady může mít. To je podle mě to samý. Tak zkusíme, co tam je. To vás třeba tam bude nějaká páka, která otevře tuhle bránu. Ale asi to nevypadá podle té trávy, co tam je. Zatím. Vypadá to hodně dobře, no, ale zatím je to docela alfa, no, zatím to tady tolik není. Těším na plnou verzi. Tady nic není. A, není. Tady nebo taky ne. To je nějaký duel? O co? Čože, vole? Já nevím, Petr napsal nějaký duel red, ale já nejsem red. Jsem modrý, ne? Ne, červený. Já jsem modrý, teď mám modrý postavu. Ne, ale jsi červený. Nejsem. Ty máš na sebe červenou tu? Jo. Aha, Barry, ne, vlastně. A postavu mám modrou. A vás sundám, hýlama. Vás uhyluju k smrti. Jo. Jsme dohráli hru, nice. Jdem zbušit Petra, který to posral. Jo. Pojď sem ty lučišinská hnědko. To asi to ano. Tady je coming soon jednou. Outrack Mountains. Jako hodně toho zbývá ještě, ale dobrá mapa, ale to se mi líbí. Doufám, že až to updatene, tak asi to zahrajeme znova. Doufám, že budeme lepší, než to jsme tady teďka předváděli. Iluze. Summon Illusion dealing 100% damage, ale dostává 200% damage. Že dává damage, nice. Tak jo. Už to vypínám teda.